mikrofonu mám Pavla Drozda, autora dvou branek. Pavle, vítězství 5-2, 3 golový náskok do odvety, co na to říkáš? Tak před zápasem bychom to asi brali, ale vzhledem k průběhu tomu zápasu si myslím, že ty poslední branky je velká škoda. Standardka, to je vždycky takový laciný, dá se na to připravit, ale i tak 3 golový náskok do odvety je hodně slušný. V zápase 2+1 jsi spokojen se svým výkonem, nebo to chtělo i hat-trick? No, tak nějaký šance potom volali, když třeba dneska jsem se tolik necítil na tom hřišti dobře s balónem, tak u podivu to tam aspoň padalo a jsem rád, že jsem mohl pomoct týmu. Čím byli Litevci nebezpeční, co si odnáší to do odvety? Tak oni jsou hlavně hodně důrazní, jsou takový neúnavný, urputný a když to není s nima moc o futsale, tak o to víc prostě je to o té bojovnosti a tam jde kolikrát ten futsal stranou a hlavně v té Litvě si myslím, že to bude víc boj než futsal, ale na to se musíme připravit. Rozhodl začátek prvního polčasu, viděl jsi to stejně, to utkání se lámalo tam? Asi jo, myslím si, že jsme začali dobře, hlavně ta plzeňská čtyřka, rychlý dva góly, což nám samozřejmě psychicky hodně pomohlo a Litva o jediné šance snížila, ale celkově jsme ten zápas měli celou dobu pod kontrolou. A jsou ty dvě inkasované branky motivem k tomu, abyste soupeře nepodcenili? Tak určitě, jako tam nemůžeme nic podcenit, jako nejsou to žádný nazdárci, dali nám dva góly a celkem slušný jako střely a i ten rok byl hezky secvičený, takže oni o tom futsale něco vědějí a nebude to nic jednoduchýho. Dobré, díky, gratuluju, hodně štěstí do odvety. Jo, díky. U mikrofonu mám trenéra Tomáše Neumanna. Tomáši, vítězství 5-2, jaký je ten výsledek z toho pohledu? Tak výsledek je asi dobrý do odvety samozřejmě, ale viděli jste, že to určitě nebylo slabý mužstvo. Jo? Myslím si, že jsme se na to vítězství hodně natřeli a kde ještě Ondra nás párkrát podržel jako skvělými zákroky a škoda, že jsme za stavu 3-0, kde Litva byla trošičku dole, nepotvrdili ještě na 4-0, ale ještě jsme je trošku dostali do zápasu, ale myslím si, že ten zápas jsme měli dneska pod kontrolou a odjíždíme do Litvy jako se slušným výsledkem. Čím si vysvětluješ povedený začátek českého týmu? Bylo to daný tou skvělou atmosférou na začátku utkání? Tak samozřejmě, že diváci nám strašně pomohli, to se hraje úplně jinak, když vás podporují, to nejde ani podcenit, do toho zápasu jsme chtěli vlítnout, chtěli jsme v prvních 10 minutách dát nějaký gól, aby se nám hrálo líp a diváci nám v tomhle hodně pomohli. Jak hodnotíš výkon Jiřího Vokouna, jak jsi vedl v té chrudimské čtyřce a jak nahradil Tomáše Koudelku? A myslím, že to všichni viděli, Vok je úplně v pohodě, sehrál skvělý zápas a je dobře, že takovýhle hráče máme, který můžou vždycky doplnit někoho z toho základu. Šanci dostali Dušan Kinsner, jak se ti líbil? Dušan moc toho tam neměl nakonec, ale o Dušanovi víme, že to je obrovský talent a chceme mu pomalu jako dávat šanci, aby hrál i tyhle ty těžké zápasy aspoň chvíli. Dneska padly dva jubilejní góly, 90. gól Lukáše Rešetára a 110. gól Michala Seidlera, tak co na tyhle čísla říkáš a bude to něco stát? No vidíte, to já ani nevím, dobře, že jste mi to řekli a samozřejmě to bude hodně stát.